Tak dneska na Ještědu hlášeny téměř ideální podmínky na MCF. Dva v základu, 8 nárazy, Icon trochu horší, no ale uvidíme, no. Takže plán je trošku se přiblížit k Ještědu a pak eventuálně nějaký přelet směrem mimo ně. Těším se. Dorazí všichni možní piloti z širokého velkého okolí. Tak dneska bych se chtěl trochu přiblížit tamhle k té naší dominantě. Krásný Ještědu. Dokonce Hubáček má nějaký výročí. Teďka o víkendu, dokonce dneska. Let's go. Se přijít podívat. A já jsem ho ztratil.
Jo, to ještě ani nic není ani Láďa. Kdo to je? Petr Havlík? Asi Petr. Já to nepoznám. To není ani jeden z nich. Běž, už to jde? Tak, hodo. Thank you.
pičo, ty vole. Thank you.
Tak jak ti jdu po kabáti? Docela dobrý. Tak. Thank you.
1088. 189 nad mořem. Zima na nohy! Teplý ponožky, ty vole, ještě si musím brát. A zároveň tady nic, ty jo. Thank you.
Pičo. Šroubovice. A už na to seru, ty vole. Ale to nebylo drsné. Ruka bolí. Musím posilovat. A kde má přistání, no už. Srdečko se mi nějak krabatí vzadu. Váďa dobře na liště jdem. Ty nouky tady nízký výšce asi nebrd. Ty vole, jak tam letí. Dobrý, je na celnicí. Za holkama a bude klid. Hezky se tam nalítává. Tam to pěkně kope u toho baráku. A od silnice ještě. Mrzká těma stromama. Břízečky se mrzká, špičky. Ale bylo hezký. Koleno.
to byla chyba. Čau. Co? A i to drží ten kopec? Jak to myslíš? Že když to, když ten náš líst krýblo. Já jsem odletěl, to mě rozpovědělo. Co? Já jsem tam to bylo s tebou, jo? Já myslel, že to bylo... Ne, ne, se mnou. S tebou, jo? Aha. Prosím tě, probej, no. Bylo to těsný. Že já jsem to jako... Ty vole, to bylo fakt jako křídlo na křídlo, no. Ty jsi směroval jako tam, tak jsem prostě jako pokračoval dál. Zrazu si zatočil a že, no kurva. Jako já se snažím koukat, ale ještě nejsem tak často, tak dlouho v tom vzduchu. A obzvlášť tady na ještědu, že jako jsem to všechno vnímal, takže dobře, spíš to asi je jako na můj vrub asi spíš, no. Ale pak jsem se snažil teda na poslední chvíli to jako ještě nějak zvrátit, tak to vyšlo. Všechno v podrobku. Když jsme se snažili, tak...